Krav Maga je praktickou soustavou sebeobranných technik, které jsou koncipovány tak, aby odpovídaly podmínkám současného rychle se měnícího světa. Kdo chtěl proniknout do tajů obraného systému, mohl tak udělat během víkendu v metropoli. Konal se zde specializovaný workshop. Trénujeme v reálném prostředí, na ulici, v baru, v noci, v nočním parku, máme pronajatou tramvaj, připravujeme je na ochranu nejenom jejich, ale i svých blízkých. Takže tady trénujeme izraelský systém Krav Maga. Sebeobranný systém Krav Maga je určen takřka všem. Důkazem bylo i to, že na workshop dorazili nejen mladí muži, ale i ženy. Celkem se do Prahy sjelo na kurz kolem 80 lidí. Je to určeno pro všechny, kdo mají potřebu se bránit nebo nějakým způsobem se naučit nějaký účinný sebeobranný systém pro ty, kteří chtějí zvýšit svoji fyzickou kondici, sebevědomí, pro lidi, kteří se rádi hejbou. Je to trochu fyzicky náročnější, asi než kteří čekali, ale po včerejšku, kdy jsme trénovali v bazénu, dneska přišli všichni, tak doufám, že to takhle vydrží do neděle a myslím, že se to líbí.